Jdeme nejdřív na vás, nebo chcete vidět můj pack? Já chci vidět, jak moc je to dobrý, nebo jak moc je to špatný, ten garantovaný Bundes. Takže jdeme na to, odstartujeme to prvním u pana, kdo to bylo? FCST, Bundesliga Team of the Season Player Number 1. Ježišmarja. Můžeme dát kostička, Hunter. Bude v každém druhým. L. Tenhle pack daruji pro Patku. To je nafta k beli. Thomas. Jana Törlich, Thomas. Já. Nicméně třetí tým modu season pack. Z Bundes. Who is it? Thomas again? Back to back Thomas. Jaj. Tak zatím milé poráží kostiče 2-1, no. OK, AFC Verovice. Pome. A nějakého big boy by to chtělo. A mu neříkej mi, že další mile. Kámo, tak to nic, já jsem řekl při prvním peku, že dáme kostič counter a on tady jako ze 4 peku 3x vyleze Miller, jo. Jako 9-4 rated, no, ale i tak. Nicméně, ACS Ice Rehny, nebo Renhy, nebo co to tam měl, kámo. Show me your team, ne. No dobrý, tak aspoň změna, ale Noja. Tak furt lepší jak Miller. Nemůžu říct, těžko říct, jestli je Guardian lepší jak Diaz. Pravděpodobně asi ne, nebo jak v čem. Kámo, neříkej mi. No, Raum, no. Tak zatím taháme jenom Němce a jednoho Srba. Ohnišťovice FC. Ruhedáre, pokud budeme otevírat, tak nevadí. Ale hele, jako my si teoreticky na toho dalšího německého hráče jako počkáme, no. Schlotterbeck. Že jediný německý hráč dobrý je Kimmich, který ho chceš půlnout. Plechy GL, bro. GL, kámo. Golo, něco dobrýho. Erling. Haaland. Včera jsem zvědavý, kdo první vytáhne Bellingham anebo Kunkua. No pojďme, Hýťo. Honza Hýťa. Šalalalalala. Já jsem chtěl křičet Gravenberg. Nevím proč. Ale to Jeremy Frimpong. Dobrý den. No tak snad tady už něco. I když ten Haaland poslední byl dobrý. Ne. Manu Duol. Bundesliga Tots Player Pack, tohle chceme otevřít. No ukaž. A už by to chtělo tyvo nějakého Joshua aspoň. Jo, Joshua! Ne, Schlotterbeck, quarterback. Ukazuje. Nice. Dobrý. Nice. Tak ukaž. Co máme krásného, jestli se nám to teda ještě načte vůbec. Hurá! Hurá, otevíráme se. Kimmich. No, zase Neuer. A my jsme viděli doslova 4 karty. Tam nic jiného není než prostě 4 karty. Tak pojme, Dadas. Pojme. GL-ko, něco krásného. Je on je tam ještě Diaby. Kámo, tak já na ně úplně zapomněl. Já si myslel, že Francie automaticky W, že to je Endika nebo Kunku, ale on je tam ještě Diaby. Dadas, tak to mě mrzí, chlape. Či ještě otevřeme ten pack. To byl Rodri, to byl Rice. Alisson asi tak nějak jako moc nechtěl a na začátku byl taky jako drahej. Kde se z něho stal samozřejmě zase Fouder. A Kostič, jel. Bueno Sokolov. Hodně štěstí, chlape. A
ať se zamodrá, což se asi pravděpodobně zamodrá, ale na kámo, Kostič pomalu vyrovnává Millera, jako na 3-4 mám ten pocit. Už to stahuje. Balíček s hráčem to z Bundesliga, tohle chceme otevírat. Ale... A tak 9-7 rated folder. Proč ne, kámo? Na objektivy? Na Bundespohár? Why not? Je v pohodě. Protože to bylo zrovna v tom období, kdy se jim jako celkem dařilo a kdy celkem jako jeli. Ale nepřišla ta masterclass, nepřišel Xavi Ball. Tomáš, Jana Terlich, kamen zíbíte, tebe jsme dlouho neviděli, Tomáši. Mamma mia, čere. FC nám se nechce. Jestli se to teda načte. Günther. Teda Ginter. Vole, já jsem fakt fraud. Raum, vole, ne Ginter. Ginter nemá tocku. Raum nebo Davies? A Davies asi tým Janku ne. To musí není o čem si myslím. Gelko. A to je Schlotterbeck quarterback. Kámo, to je fakt jako ass trash. Ty toc Bundes garantovaný. To je fakt jako úplně k ničemu. Ale mně teda z toho nikdy nevylezlo nic dobrého, když jsem to otevřel čistě jakoby ještě v té minutě, co to vyšlo, to SBCčko. A Thomas Müller, já. Výborně. Na to se mrknu, jenom tady otevřu Vojtovi pack, protože ten už taky čeká dlouho. Ale možná jsme si na toho Müllera mohli... Tak blízko. Tak blízko. Tak blízko, čere, tak blízko. Otevírám, chlape. ACS eSports. Manu. Čiže to je hroznej trash ty bundespeky, ale jakože hroznej. Když se podíváte na Chilwellovo stories, tak to tam bude. A mně to teda nepřipadá jako Photoshop. To bych poznal, já na to mám oko. Ach, pane bože, ne, čede, stop. Stop, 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 stop the count. Já jsem v životě neviděl horší team of the season guaranteed pack opening. Tak prosím, tady aspoň něco jináčího jak Miller. A tady je ten Bellingham. Nebo Kuku, nebo Endika. A Frimpong, no. A ten přišel teprve po druhé. To jsme od někrát neviděli. A věřím, že operace proběhne hladce. Bez jakýhokoliv zaváhání. Ale Frimi. Jeremy Frimpong. No, Suchoš, tady snad nic, kámo. Jak se ke mně chováš? Tak, dobře ti tak, Suchoš. Tady máš Millera. Kterého vidím asi po 15. Tak to rozumím už. Nebo takhle, nerozumím, ale chápu. No tak ukáž. Ježkovi v oči. Vám ukážou, jak se odkrývá Jude Bellingham. A nebo Christoph Kunku. A nebo Evan Endika. Jestli se jmenuje Evan Endika. Myslím, že se jmenuje Evan Endika. Křížek. R3. Dvakrát R1. Kámo, jestli tam bude Neuer nebo Miller. Síla 9-9? To je Haaland. To je Haaland. Nebo leva. To je Haaland. To je Haaland. Ne, leva. 9-7, no. Ak jako... Není to nejhorší. Zkus ho. Kapo, počkej, já ti něco ukážu, jo?
Já ti něco ukážu, zkus ho. Vydrž, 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 vydrž. Já si doslova můžu vybrat, jestli budu hrát modrýho Haalanda nebo modrýho Lewandowského a nebo červenýho Lewandowského.